No a jeden fail je za mnou a plynule do dalšího, takže GoldenEye, pokud jste si to nevšimli, GoldenEye Reloaded 007 demo, což je remake pro Xbox. Jelikož mi FPSky na Xboxovým ovladači vůbec, ale absolutně totálně vůbec nejdou, dávám si operativ. Je to remake pro Xbox 360 a PlayStation 3 nějaké střílečky z Wii U. Z Wii U, to ještě nevyšlo. Z Wii. A je to, jak už název napovídá, je to o Bondovi, kterého hraje velice sympatický Daniel Craig. Nebo samozřejmě myšleno ironicky. Protože upřímně řečeno, Craig mi jako Bond v Casino Royale vůbec nevadil. To byl naopak velice dobrý film, akorát pozdější Quantum of Solace, se to mne, si nejsou jistý přesně. To je neuvěřitelně sračka film. I na normální film, i kdyby to nebyl Bond, tak je to neuvěřitelná sračka. Můj názor. Vypořádejte se s ním. No ale jak už jsem řekl, FPSky na Xboxu mimo načí, letím jsem teda hrál jenom Crysis, jo. Ale absolutně totálně mi to nejde. Totálně prostě nemám nějak jakože možnost, nebo skill, nebo schopnost, nevím jak to nazvat, zaměřovat pomocí styku. Takže už se na to těším, jak se o sobě dozvím, po tom, co se o sobě dozvím v tenisu, jsou totální tenisová nula. Russian Federation, jo. Tak se teď o sobě dozvím, že jsem totální FPS nula. Takže mám z toho velkou radost. Jdeme na to. To jsem myslím viděl, tuhle misi. To je možná to, co prezent, co výbojáři zveřejnili. Huch, vybral je ovladač. Hello, Beach. Tak, udělám jednu chytrou věc, omlouvám se. Options. Vibration. Aim assist, ano, to se mi bude hodit. Audio settings možná, ne. Ale look inversion zkusím to, protože jsem zvyklý z Battlefieldu, to dělat opačně. Ale myslím si, že budu mít zapnout titulky, no tak bohužel očividně ne. Now, let's go. Let's go. Ty bro, vybere mi ovládač. OK. Každý zabijeme jednoho, ne? Předpokládám. Ještě, že je to taková koridorovka. Jo, jasně, chápeš. Jo, jako... Press R. Aha, jo. Ne, bože, bože, Bond, ne! Good job, bitch. Je to od Activisions. Takže je jasný, že to je Call of Duty like střílečka. Což je výhodný, protože je tam spousta skriptovaných sekvencí, které na konzoli se prostě nedají posrat. OK. Nahoru, dolů, dobře. Infiltrate a jak jako? Ale bych prostě úplně mám z toho chutí chytnout míš a začít s ní točit, no jenže... A jo, mířím, pravý stick, pravý trigger bude asi to, no dobře, jak mám jít jako. Tady hádám asi ne, co? Nebo jo? Já to risknu. Co je tady? Co to je jako? OK. Dobře. Aha, to bylo jako nějaký bonus, jo, nebo tak. Ups. O tom přesně mluvím, tohle mi prostě dělá strašný problémy. Tak jo, infiltrovat, a máme jako střílet, nebo máme jako jít, jako... No, Ačko. Dobře, kde je malá leč? Tady? Myšleno toto? Jo. Ještě jednou teda. Mačkám A, děkuji. Infiltrate, co si mám pod tím představit, jako... Přebíjí se R-ko? Jo. Teda X-ko, pardon. Mám mít jako stealth, nebo je mám vystřílet? Press A to vault. Aha, ups. Tak já sejmu tady tohohle. Jak to bylo? Right stick, jo. Aha, ups. Dobře.
AKčko nechcu. Zatím to jde líp, než jsem čekal, upřímně řečeno. Tady je někdo taky? Ale dobrý je, že to stejný ovládání jako u toho Crysisu. Takže jsem, tak aspoň vím, co čekat. BOOM! A tady ještě jeden. Ups. Aha. OK. OK, dobře. To vypadalo trošku divně. Oh. Oni o mě vědí, jo. A jo, on nevystřílel, jasný. Já mám totiž strašně zeslabený zvuk, aby mě to nebral i ten mikrofon, takže já úplně hovno slyším. Já bych se otočil, děkuji. Kdo jede? To proč se schovával? Já se to budu muset zeslabit, doufám. Když tak, kdyby to brali ten mikrofon, jak se omlouvám, i když jo, tam jdou, už je vidím. Když pochybuju, že to bude zase tak slyšet. Zase tak úplně. Tady se asi nedá vyklánět, co? Nevím, budeme střílet, nebudeme střílet? Ups. Pardon, blbě střílím. Tady se schop, ups. Cože tady jde rozstřelit Battlefield, ty vole? Jo, ještě je takový dobrý aim assist. Díky bohu za to. Jo, přesně s tímhle mám problém, přesně o tom jsem mluvil. Tohle je prostě pro mě strašný problém. Střílej! Jo, pardon. Dobře. Je to zoufalý, ale dobře. Target's down, bitch. Ty vole, tohle je prostě já nechal. Fakt, teď vám něco řeknu, jo. Hele, kalach, vezmu si. Teď už si ho vezmu. Řeknu vám něco, jo. A budu úplně 100% upřímný. Každej, dělal jsem si dřív z konzolistů prdel. Jak můžou, jo, mám nastoupit, dobře. Jak můžou hrát na Xboxovém ovladači, jo. Ty blbe, to jsou já, ty idioté, vole, kdo by asi nastupoval, když jsou všichni mrtví. Dělal jsem si z nich srandu, že jako, jak to můžou hrát, jo? Počkej, teď mluvím já, vole. Jak na to můžou hrát, jo, WTF? Teď jsem si to fakt zkusil a musím říct, všichni mají můj neuvěřitelný respekt. I největší nula, co je na tom líp než já, tak má můj neuvěřitelný respekt, protože já nechápu, jak na tomhle můžete někdo hrát, jo. Tím myslím, jak můžete hrát jakoby stříleči na Xboxu ovladači. A teď se teď vnímá. Vyhodí z Grudzovíka. V čem problém je, sardian? Spec dostávka z Moskvy. A mimochodem ty titulky tam jsou, jak to sleduju. Co čumíš, vole? A. Dávajte dokumenty. Já skázal. Vyhodí z Grudzovíka. OK, ale já už mám sebe kalach. Jo, já budu střílet, jo, jste se posrali, ne asi, jo. Omega tref se, Jirko. Dobře, reload. Zaměř. Auto AM, kde seš? Jo, dobrý. Omega, to je fail. Ta Forza bude lepší asi. Pro mě. Já jsem vlastně něco trefil tady dokonce. Zajímavé, že teď ten auto AIM nefunguje. Haha, dobře on. LT. Au. To mohlo bolet. Ale tam byly barely. Přemýšlím, už mám minuty, to vybude, kdybych měl v ruce vibrátor a ne konzolový ovladač, tyba. Přemýšlím, jestli jsem to buchl. Vyskoč? Proč? Nasrat. Počkej, takže on je zradil? Nebo jak to je, jako? Aha, ne, tak ne. Tam on se zachránil a já jsem idiot. James Bond je idiot a zůstal tam. Co to je s jedním z těch? Máme čas, jdeme.
Oh můj bože. Let's go. Move! Skoč! Já si to vybruje, ty vole, to je strašný. Aha. Air breach, jo. A jo, skoro se mi trefil. Did you see that helicopter? Yeah. What of it? It looked EMP hardened, designed to survive an electromagnetic pulse. The blast from the weapons cache will take care of it. I'm getting a picture for MI6. Don't waste your time. You'll be late reaching the rendezvous point. Get on with it. I'll cover you. Teď tam je spadlej výtah, tak to může krýt, no dobře, no. A tady někde, jak se mění zbraně? Nebo já mám fakt jenom pistolku? Tak jdem, no. Tak jdem teda. Ježišmarja, teď to bude ještě zoufalejší než předtím. Takže když já vystřelím, tak mi... MG! Tak mi zavibruje ten, jo. Tak to je fakt nářez. Přebij to, vole! Uf. Hold X for Sigma. Aha. Já bych chtěl toho kalacha spíš, no tak dobře, no. Moment. Fakt jako vidíte, to prostě já na to asi zatím nemám buňky. Je pravda, že jsem hrál někdo po mě střílí. Hrál jsem FPSky na Xboxu Maximum Crisis asi 5 minut, teďka tohle, jo, ale i tak jako vidíte, že to prostě není vončo. No není vončo, jako ono je to zoufalý, jako buďme realisti, že jo. Za ten auto aim. Cože? Přeby. Ne, to jsem nemyslel. Takhle jsem to myslel. Torka. Torka T3, co to je? Jeho pistolka, jo. Jsi na ser. Forza 4 demo download. No, tak to je závodní hra, tam se snad nedá moc toho co posrat. I když nevím, no. Já se dokážu, tady má asi ne, já dokážu posrat všechno. Jo, tudy. Nebo ne? Jo, tady. Hold X to use. Checkpoint! Ono bude možná fakt nejlepší, když se nebudu snažit hýbat. Jakože tím pravým stykem a zaměřovat, ale prostě se budu hýbat. Takhle jako, myšleno třeba. To bude možná úplně to nejlepší. Protože tohle je fakt strašný. Wow. Jako myšlo takhle třeba. Budu to hrát jak... Cípni. Boom. Ups. Říkám, odkud po mě střílel? Teď mě se trefilo. Jdem dál.